Dobrý den, jmenuji se Lenka Pešková a vítám vás na přehrávání videa, ve kterém si vysvětlíme, co je to výzkumná otázka, co je to hypotéza a jaké rozeznáváme typy výzkumných otázek. Kladení otázek je přirozeným základem procesu poznávání a představuje významný předěl mezi studentem a vědcem. Student pouze odpovídá na otázky formulované učitelem v testu či při zkoušení, zatímco vědec si otázky vymýšlí sám během svého výzkumu. Výzkumné otázky jako prostředek řešení výzkumných problémů udávají směr vědeckému zkoumání. Velice důležitá je správná a jednoznačná formulace výzkumné otázky, neboť je-li otázka formulována nevhodně, pouze zhoršuje orientaci v řešeném výzkumném problému. V průběhu vědeckého výzkumu si vědci kladou otázky na základě komplexního obsahu vědeckého výzkumu nebo na základě konkrétních zjištěných faktů. Na základě komplexního obsahu vědeckého výzkumu se kladou předmětně výzkumné otázky zaměřené na tzv. Bílá místa ve vědě. Jedná se o oblasti daného vědního oboru či vědní disciplíny, které byly dosud prozkoumány buď pouze částečně, nebo nebyly zkoumány ještě vůbec. Při jejich identifikaci je třeba dobře ověřit, zda se skutečně jedná o výzkumný problém k řešení. Dalšími otázkami tohoto druhu jsou otázky epistemologicko-objevitelské, zjišťující přínos a význam prováděného vědeckého výzkumu po teorii vědy, a praxeologické, zkoumající přínos a význam prováděného vědeckého výzkumu pro praxi. Na základě konkrétních zjištěných faktů rozlišujeme tyto druhy otázek. Otázky za účelem srozumitelnějšího vysvětlení, to jest lepšího pochopení obsahu sdělení. Jak se přesně dospělo k tomuto výsledku, z čeho se vycházelo? Dalšími otázkami jsou otázky ujišťující za účelem ujištění, že jsme sdělení pochopili správně. Rozumím tomu dobře, že se věc má takto? Doplňující otázky mají doplnit informace, které původní sdělení buď neobsahuje, nebo jsme je nestačili vstřebat. Kolik odebraných vzorků bylo pozitivních? Upřesňující otázky začínají slovy proč, co, jak, k čemu. Proč bylo tolik vzorků pozitivních? Shrnujícími otázkami se ptáme na komplexní názory, závěry a podobně. Která fáze celého procesu je nejdůležitější? Připomínacími otázkami se ujišťujeme, že jsme na nic nezapomněli. Mohli výsledek experimentu ovlivnit ještě jiné faktory? Porovnávací otázky porovnávají zjištěné skutečnosti. Prospívají v daných podmínkách rostliny druhu A stejně jako rostliny druhu B? Spekulační otázky pomáhají odhadovat, co by se stalo, kdyby. Byl by výsledek pokusu stejný i při nižší teplotě vzduchu? Tvrzení, jehož platnost nebyla prokázána a jehož obsah je logicky i empiricky ověřitelný, se nazývá hypotéza. Tvoří se při hledání souvislosti faktů a její potvrzení či vyvrácení vyžaduje vědeckou práci. Vždy by měla vzniknout jako výsledek předchozího systematického poznávání konkrétního problému. Obecná pravidla tvorby hypotézy jsou následující. Musí být přesně vymezená, výstižná, jednoduchá, logicky a srozumitelně formulovaná. Musí mít formu tvrzení v podobě oznamovací věty. Musí existovat způsob, jak ji potvrdit či vyvrátit. Příklady vědeckých hypotéz mohou být následující. Lék A má vyšší výskyt nežádoucích účinků než lék B. Tento výrobek používají spíše muži než ženy. V jehličnatém lese se vyskytuje více jedinců daného živočišného druhu než v listnatém lese.